Ahoj lidi, udělala jsem to, co jste chtěli, jdu udělat na mámu prank, že jsem těhotná, půjčila jsem si od ségry ultrazvuk, takže uvidíme mámy reakci, co se mnou udělá a trošku se toho bojím, ale jdeme to zkusit. Měsíčky. Co mám dělat, že si nedostala měsíčky? Bolí mě břicho. No, tak si drží prášek, když tě bolí břicho. Jsi vzala. No. A buď spokojná, když jsi si vzala prášek, a nebreč jak malý dítě. Fuj. Cudu ty brele, ta co? Jdu ven, ty vole! Tam za klukem jdi. Nahoru. Tělo pistol, abyste mu odnesli nahoru, tam běž. Co mě štíplo, nějaká guta. Svědí to jak blázen, do prdele. Jdi vzít pistol a jdi mu vole, že hej, půjdu, za kolik půjdu. Já vím, že máš hodinky, ne? A hodinky neumíš. Ty pečo. Strašná holka si, fakt. U doktora jsem byla. Jakýho doktora? U gynekologa. Jak ty můžeš být u gynekologa, nebo jak se to říká, že ty tam jít nemáš ani evidenci nic. Musím se byla evidovat. A na co? Tak. A kdy? Že ani o tom nevím. Před měsícem. A kdy? Ty si jel, já jsem ani když, já vím o každém kroku a tady to nevím jako jo. Jsi byla v práci. Co jsi tam dělala? Na co jsi tam šla? Tak furt mě bolelo břicho, tak jsem tam šla. Ke komu? K Derinkovi. Derinková? Ona se nemenuje Derinková. V tom druhém patře nahoře, ne? Ten je, jak se jmenuje? Nevím, jak se jmenuje. Co jsi tam dělala? Co jsi tam dělala? Jak ty tam nemáš co dělat? No tam bolelo mě břicho, nakonec říkáš, že jsem těhotná. Tak jsem těhotná. Dej ty ruce dolů! Maňo, hej, ještě jednou si ze mě teďka děláš stranu, nebo chceš, abych dostala infarkt, nebo abych tady odpala, nebo abych skočila z okna, nebo co chceš? Dej ty ruce dolů, Maňo, daj rád má covid na to. Ona řekla takhle, že já jsem měla spoždění a já jsem to normálně dostávala, ale že jsem to odná dva měsíce. A ona mi udělala normálně fotku. Na to pesi kýtali, Maň! Super si mám Majo zjistil, hej, kápe si kýtěl Majovi, man. Kocu kýt ho dělal, kar? Ty vole, jak mluvím? Majo, já tě zabiju, při samou mě tě zabiju, hej, to jsem si o tobě nemyslela, s kým si, jo, kocu kýt ho dělal, kar? Já se s tím táhám dlouho. Ty se s tím táháš, a co mu táháš? Co mu táháš? Já to přinesím domů, že nejsi si chtěl to jako kdyby nic, jako že chadal halučky, Armina, ha? Nebo co si vlastně myslíš? Se sebe tak paníš odsaď, tata tě zabije, co si vlastně ty myslíš, že by dostala mrtvici? Těhota, to jim, kdo to je za kluka? On se stydí přijít. On se stydí, a jeba tě ne se nestyděl. Jeba se tě nestyděl, a to kde se to stihli? Bazénu, nebo na chodbě? Kdy? Kdy? Kdy ta dva měsíce to bude? No to dát, nebo já, nebo kohle. Já tady máš ultrazvuk, na. Podívej se, na. Podívej se. Podívej se i, že tam píše Horvatova, že to je moje, že si nedělám srandu. Sadni si! Nepůjdu sedět, já jdu sedět. Sadni si, já jsem křiplo, Máňo, bo tě zabiju, no, nebo dále tě zabiju. Na mě venku, pojeme tě, taky mě oplodí, on! Ty vole! On mě oplodí, já bych potřebovala taky oplodit! Ale proč se nervuješ, tak kolik mi je 12? Ta se budeš jebat! Ty vole! Budeš se jebat! Horvatova, hej, ona slodaka na obrázku, jakože to je tvoje dítě, jako tvoje dítě, ty jsi také tě dítě. Jo, zavolej ho nahoru. A já chci taky oplodit. Zavolej ho, mě taky zavolej ho.
Ten 20